Ahoj, tady Eliška. Dneska mám pro vás další video ze série Typické chyby v češtině. Minule jsem vám říkala, že já chyby nevidím negativně, naopak vidím je pozitivně. Vidím chyby jako příležitost se zlepšit nebo naučit se něco nového. A proto vás chci poprosit o jednu věc. Když uděláte v češtině chybu a někdo vás opraví, tak neříkejte, Ježiši, no jo, promiň, neomlouvejte se, ale řekněte, aha, díky. Je to maličkost, je to malá věc, ale myslím si, že to je hodně důležité. Neomlouvejte se za svoje chyby. Tak, jdeme na další typickou chybu v češtině. Dneska mám pro vás jednoduchou otázku. Žijete v České republice? Žijete v Praze? Žijete v Brně? Žijete v Ostravě, v Olomouci nebo v Pardubicích? A jak dlouho už? Jak se řekne česky I've been living here for 5 years? Jak se to řekne česky? Občas slyším, jak moji klienti a kamarádi z ciziny říkají žil jsem v Praze 5 let nebo žila jsem v České republice 5 let. A ty věty jsou správně, jsou gramaticky správně, ale když řeknete žil jsem v Praze 5 let, tak to znamená, že jsem v minulosti žil v Praze 5 let, ale teď už nežiju. Teď žiju třeba v Americe. Žil jsem 5 let v Praze a teď žiju v Americe. Žil jsem 2 roky v České republice a teď žiju v Německu. A nebo třeba já jsem žila 3 roky v Mexiku, ale teď žiju v Praze. Ale pokud jste žili v České republice, žili a pořád ještě žijete, tak musíte říct žiju. Žiju v České republice už 5 let. Žiju v Brně 10 let. Žiju v Ostravě 3 roky. Žiju v Olomouci 2 roky. Žiju v Pardubicích 5 let. A úplně stejně to funguje v češtině všude tam, kde v angličtině řeknete I've been doing something. Takže například učím se česky už 2 roky. Učila jsem se v roce 2018, učila jsem se v roce 2019 a učím se i tenhle rok. Učím se česky už 2 roky. Učím se česky už 5 let. Možná si říkáte, že to není moc logické. Proč musím říct žiju, když jsem v České republice taky žila? Je to proto, že v angličtině existuje hodně složitý systém času. Je jich tolik, že jsem si to musela napsat. V angličtině existují formy I live, I'm living, I have lived, I have been living. I lived, I was living, I had lived, I had been living. Tohle je pro Čechy, co se učí anglicky, noční můra. Časy v angličtině jsou pro Čechy hrozně komplikované. A proč? Protože v češtině existuje jenom jeden minulý čas, žila jsem, a jenom jeden přítomný čas, žiju. A to je všechno. Žila jsem nebo žiju. Takže žila jsem 3 roky v Mexiku a teď žiju už 2 roky v Praze. Už 2 roky žiju v Praze. Říkal někdo, že čeština je komplikovaná? A co vy? Žili jste v České republice? Nebo žijete v České republice? A jak dlouho už tady žijete? A v jakém městě žijete? Učili jste se česky? Nebo se učíte česky? A jak dlouho už se učíte česky? Napište mi to do komentářů. Mějte se zatím moc hezky. Ahoj.